Valentína. Dobrý večer. Ty ucho. Vítám profesora docenta Hanse Kranga. A položím mu hned první otázku. Pane docente, jo? Co vy na to? Takže máme tady speciálního Kranga, tak to je pán. Pane profesore, prosím vás, pojďte nám na síťku. No, v zásadě je diagnóza velmi jednoduchá. Její mozkové pochody jsou dynamické erupce, tryskající z přetlaku veřejného fondu nakumulovaných subtilentabilních inženovací kontracelulární evokace, zpětně vázané na ornitou reflexních systémů a bázi syntézní hemapost aplikace umocněné vertikální kovodujzmem a usměrné mezlými signály geniální kronalizy. Ty ucho.